Takže já vás vítám u nového videa ze hry na Ghostbuster, myslím, no, Ghostbuster. Tak a my si to rovnou můžeme stáhnout, je to Ghostbuster Slime City. Tak, dáme si to instalovat, já vám tu střinu a asi mi to stáhne, tak zatím čau. Tak jsem zase tady a už se to za chvilku stáhne, takže pak už můžeme hrát. Tak, 99%, vždycky nejlepší. Tak, bude ta stovka? Tady je stovka. Probíhá instalace, za chvilku se nám to hezky stáhne. Tak. A už jdeme hrát. Vezme otevřít. Tak. Sony Pictures. To je jasně jako Sony. Tak nevím, jestli to patří do Microsoftu. Počkej, teď Sony je Sony, ty vole. Sony není Microsoft, ty vole. Microsoft je Microsoft a Sony je Sony, ty vole. Tak, inside grotto, please wait. Prosím, počkejte. Tak. Co nám to za chvilku načte? Tak, už nám to načetlo. Tak, máme tady první úvod. Ghostbusters Slime City. Nebo slime, to je vlastně. Tak, a jsem. My to nebudeme číst, to je trapárný, tyhle, trapný, tyhle. Tak, jdeme na hru. Noob, nejsem žádný noob, ty vole. Tak, tady to není první mise. Je to druhý level. Ale tak, mám to trošičku rozhraný, takže já nejdem na problém. SP. SCP. Tak jdeme na to. Počkat, na to máme jako dvě minuty. Já kde vezmu tady to. Kde taky. Kde taky dobrý. Tady toho kokota, tak. Tady ty kokoty všechny dáme do toho. Já na to si vezmeme tady to. Dobré. O, pojďte, oh my god, tady jste asi na mě jako píči, to je dobrý. Na tebe použijeme tady to. Pojďme dalšího. Jedni. O, jedni. Dobré, dobré, dobré. Co ty tady, holčičko? Tady nebudeš tak opovolovat. Ty jo, ale jsou snajpři. Hodně. Ty jo, tady jich je. Ty už nemůžu použít jinou zbraň, ty jo, to jsou debilové. Jo. A zvládli jsme to. Job complete. Connector rewards. Jak se to čte, nevím už. Na video máme 15 minut. Jak to googles? Jaký brýle, ty jo. O, proton, ak, něco. O, 8000 cashů, ty vole. Wow. Co to tady zase mluvíš, ty kriplo? Kriplo, no, kriplo, what the fuck. What the fuck, to jsem jim jako zaplatil dluh, jo. Pek. Pocak se. Tak. Hmm.
Prečo nemôžu aj kontakt? TF. No to, on s tím jdou do prdele, ty vole, tady to. Co to je? Jako když dám tady to, tak nemůžu to equipnout, no tak to asi hru na to. Co to tady mám get card? Ty pičo. To je jako, že třeba vyhraju motorku, jo. Jakože budu jít do práce autem. A co tím jdou opravdu, ty vole, tak. Jdeme na další misi, musíme toho stihnout co nejvíc. Jinak, na svém kanálu nebudu točit jenom hry od Ghostbusters, ale i jiný. Takže třeba, já nevím, třeba, ty vole, už nevím, třeba nějaký pičoviny třeba. Ty vole, já hraju za holku, ty vole. No to jsou. No a tady to ty vole. Co ty se tam schováváš? Co jsem tě sem dal? Ne tam. Ty vole, co děláš, ty vole? To je písnička. Dobré. Splnili jsme to. Wow. Co jsme to dostali za pičovinu další? Opoj, oh, zase si. 2300, ty vole. Tak, co to je za bůznu? Dobrý. Tak. No až teď, ty vole. Počka, to je jako, že... Tady to určitě, ale... To ještě nemám. Tady to, jo. Ne, ty vole. To stojí Gčka, ty vole, nebo něco. Tak myslím, že tady to bude poslední kolo a pak už se rozloučíme. Tak, tady to je poslední naše kolo. Zabdostenery, tupiny, drevet. Nechápu, co to ani znamená. Musím něco přebít.
Ty jo, ty se tady snažíš. Keši. Dobrý, zvládli jsme to. Tak já se s vámi loučím pro další, pro dnešní díl. Ahoj, jo, další video bude, nevím kdy, prostě budu vycházet vždycky budu vycházet někdy, nevím, asi v 7 hodin. Level up, přesně. A já si s vámi taky levapuju. O 10 tisíc, takže zatím se s vámi loučím a ahoj. Tyba, co to je za buzno, tyba.